Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme T3, nebo soupravu dvou T3, ostravských T3, je to vlastně ten nový model, má to i novou kabinu, to si všechno ukážeme. Pojedeme tady dneska výjezdovou linku 2, to znamená pojedu z vozovny Střelná hora na hlavní nádraží, kombinuje to trasu trošku linky 3, trošku linky 2, takže je to takový zajímavý a ještě tady ty T3 jsme na videu neměli. Měl jsem jako první video ze Simtu, bylo s plzeňskýma T3, ale tady ty ostravský se dost od těch plzeňských liší, takže si to dneska ukážeme, jak je to celkově vymodelovaný a myslím si, že to bude super video, takže jdeme na to. Ještě než se vrhneme na jízdu, tak bych chtěl jenom upozornit, že zahajuju soutěž o jednu poukázku na zlatou verzi Simtu. Jak jsem dělal minule tu soutěž, tak jsem dělal o 3 poukazy, ale o ten jeden se výherce nepřihlásil, takhle tenhle dávám do takové doplňkové soutěže. Dneska máme úterý. Soutěž bude probíhat do pátku 23.59 a v neděli vyjde další video z nějaké hry, ať už z OMSI nebo ze Simtu, uvidíme ještě, možná z ETSka uvidíme, tak v neděli vyhlásím v tom videu právě vítěze. Pravidla jsou úplně jednoduchý, do komentářů pod tohle video hoďte nějaký zajímavý komentář, například proč se vám moje videa líbí, co bych mohl zlepšit, co byste chtěli, abych natočil a tak dále. A do toho komentáře ještě nezapomeňte napsat frázi hashtag chci Simt, tak přesně jak to vidíte teďka na obrazovce. Takže hodně štěstí, máte čas teda ještě jednou připomínám do pátku, to znamená do tohohle pátku, teď nevím přesně kolikátýho dneska je, do 23.59 a v neděli vyhlásím vítěze. A teď už teda jdeme na jízdu. Tak, v rychlosti si jenom teda prohlídneme tramvaj, takže si otevřu takhle krásně dveře. Jak vidíte, všechno je krásně vymodelovaný, odlesky takhle v oknech a podíváme se takhle do interiéru pro cestující, prostě všechno vypadá fakt pěkně. V kabině samozřejmě je všechno vymodelovaný úplně na 100% krásně. Tak, já si tady zase teda jenom upravím pohled. Nechám si to takhle. Můžeme si teda zapnout tramvaj, dám si nahoru pantograf, ten už by měl být nahoře, tady je snížená výška toho trolejového vedení, tak ještě do druhé polohy startování, dám si jízdu dopředu, mačknu enter, ať se nám už pomalu otevírají vrata, tak můžu zavřít ty dveře. Jo, máme otevřený, že jo, takže zavřu si ty přední dveře. Tak ještě se přihlásím tady do systému. Máme za půl minutky odjezd, ale budu mít bohužel zpoždění, to už je jasný. Proč je tady ten výjezd z vozovny na linku 2 tak zajímavý? Aspoň teda pro mě, tak je z toho důvodu, že pojedeme po té trase linky 3, takže pojedeme na zastávku na Kovárně, Mrázovka, Tovární a tak dále. A pak tam na křižovatce odbočíme doleva a pojedeme už po trase linky 1, tak jako dřív. Tak ten pohled si teda ještě trošku takhle oddálím a dám takhle nahoru, abych viděl hezky od toho zrcátka, to se mi vždycky jako líbí. Tak, paráda. Tak, tady si teda zablokuju výjibku narovno, paráda. Tak, tady musím dát přednost autům. Doufám, že už tam nikdo nejede, snad ne. A někdo nám tady stojí. Jinak teďka jedeme právě tady rovně na trasu linky 3, ale normálně bychom v předchozí verzi Simtu bychom jeli tam doprava na té křižovatce hned z té vozovny. Vozovna Střelná hora. Tak blinker doprava, protože tady máme zastávku, kde se křižují s autama. Můžeme zavřít a dveře. Tak blinker vypínám. A vyjíždíme.
Doufám, že nám tam auta dají přednost. Příští zastávka na kovárně. Zastávka na znamení. Ale jo, to už snad řidiči jsou tady zvyklí. Tak, zastávka na kovárně, o, nevím, proč jsem teď zazvonil, omylem. A tam nám taky někdo stojí, takže bohužel to zpoždění úplně zas tak nedoženu. Ale je pravda, že mezi zastávkou na kovárně a Mrázovka je docela natažená ta jízdní doba podle jízdního řádu. Přitom se tam dá dojet docela za chvilku. Tak šup. Krásně můžeme zavírat. Tak nikdo tady nejede, super. Příští zastávka Mrázovka. Strašně se mi líbí zvuky tady u té trojky. A i ta výstraha při zavírání dveří. Celkově zvuky prostě jízdy. Zvuky toho zvonku. Všechno je tady úplně jako top, no. Tak tady máme našu oblíbenou, nebo moju oblíbenou rychlostní vyhýbku. Máme zablokováno. Povolenou 40. Paráda a můžeme to hrnout do zastávky Mrázovka, kde nám z protisměru jede 30T. Na červený vrch, předpokládám. Jasně. Je to právě jako zajímavý mít tady linku 2 na téhle trase. Ale je pravda, že máme stejnou konečnou, že jo, momentálně, takže to je logický. Mrázovka. Jak tady na téhle křižovatce jsem nikdy neměl asi stůj prostě. Někdo dobíhal ještě, nebo někdo vystupoval, nevím. Tady podle mě nikdy nepadá stůj pro tramvaje. Protože už jsem tady jel fakt hodněkrát. Příští zastávka, Tovární. A vždycky jsem tady měl volno. Vždycky. Tak, tady zastávka Tovární, která k mému nepochopení není na znamení. To já fakt jako nechápu, protože ta si úplně říká o to, že by měla být jako na znamení. Tovární. Je pravda, že tady vždycky někdo stojí prostě, no. To zase jako, to je fakt. Tak, zavřu. Super. Příští zastávka, fakultní nemocnice. Co si tady ještě ukážu, takovou ukážeme takovou zajímavost. Tak, tady je takovej triangel na otáčení tramvají. Co jsem teda vůbec nevěděl, že to slouží k tomu, a viděl jsem to v nějakém videu. To znamená, že já kdybych jel z vozovny na červený vrch, kdybych začínal linku na červeném vrchu, tak bych se musel přijet otočit semka, protože jinak žádná odbočka na červený vrch z vozovny není. Takže bych musel najet takhle hezky k tomu semaforu a zacouvat právě tam do té boční ulice. A mohl bych se pak rozjet nebo otočit na červený vrch, no, takže... Je to tak jako chytře vymyšlený, no. To bychom si někdy taky mohli ukázat na videu. Otočit se tady hezky se soupravou na tom trianglu a... Doufám, že se tomu říká triangle a mám pocit, že jo. Fakultní nemocnice. Tady máme další 30T.
příští zastávka Skladová. Zastávka na znamení. No to si někdy asi ukážeme, pojedeme z vozovny na Červený vrch a pak z Červeného vrchu až na hlavní nádraží. To by taky mohlo být zajímavý video, ale dost dlouhý, protože než se dostaneme na ten Červený vrch, tak to taky tak bude, tak 15 minut určitě. Tak, ale svítí nám teda poptávka. Takže asi tady někdo vystupuje. Ona teda už svítila od toho, co jsem zavíral ty dveře. Takže nevím, jestli to je nějaký bůh, nebo tady fakt bude někdo vystupovat. Skladová. Ale dveře se neotevřely. Až teďka ale vymizela ta poptávka. Co jsem otevřel manuálně všechny dveře, no tak nevím. A teď zasvítí, nebo to není poptávka? Ježiš, tak teď nevím. Příští zastávka Novozámecká. Tak a tady právě přichází taková specialitka, kdy my na té Novozámecké, my neobsluhujeme zastávku Novozámecká po směru linky 3, ale jedeme tady doleva, odbočujeme doleva. Tady je hodně důležitý si přehodit a zablokovat výhybku. I kdyby byla přehozená doleva, tak si ji musíte zablokovat. Protože jinak vám tady nepadnou čočky doleva. Takže teď nám krásně padly čočky doleva a rovně. Takže tady můžeme krásně odbočit. A bacha na ty výhybky. Ty, jak to, že ta jednička se rozjela? Když jsem měl volno. Aha. Ale já jsem jel na volno. Tak tohle je teda zvláštní, no. Já jsem měl volno doleva, takže já jsem jel dobře. Novozámecká. Otevřu ještě ty dveře. Ty, já nevím, kde svítí ta poptávka. Protože to je strašně zvláštní. Já si to nepamatuju, no, to je jedno. Nic, zavřu. Zastávka Hradeckého náměstí. A teď už jedeme vlastně po trase linky 1. Takže tady je Hradeckého náměstí. A teď nám tam padlo stůj. Takže si tady chvilku počkáme, ale vím, že to tady není jako bůh ví jak nadlouho. Ale než se ještě obslouží ten druhý směr, tak to bude chviličku trvat. No a pak máme Křižíkový sady a náměstí Osvobození. Což tam je trošku blbý, taky čeká se na ty čočky chvilu. A hlavně neobsluhujeme tu zastávku před křižovatkou, ale až vpravo před tunelem, to si ukážeme. No a pak pojedeme do tunelu. Dlouho jsem už nejel tunelem na videu, no. Naposled vlastně tou linkou 2 a to jsme měli ještě Kačenů. To ještě byla ta stará verze, kde jsme si ukázali aj jak se tam otáčí ta souprava. Jak se muselo přejít jakoby do druhé kabiny. Jako mělo to něco do sebe, no. Tyjo, stejně mě hlava nebere to, že prostě nám tam fakt ta tramvaj z toho druhého směru jela, že měla taky volno. Hradeckého náměstí. Jo, vlastně na znamení je tady. Víš, já jsem vůl. Já jsem blbec. Příští zastávka Křižíkové sady. Tak, tady mám myslím 30 přes ten kruháč. Samozřejmě kvůli těm autům, aby nám tady nevýjížděli těsně, aby si nás všimli. Tak, ale pohoda, tady už máme zase plnou traťovou rychlost, to znamená 50.
Jako tohle je teoreticky samostatný tramvajový těleso, ne? Takže by tady měla být 60. Ale je tady, stejně bych tady víc jak 50 jako nejel, no. Tak, zastávka Křižíkovy sady. Tady bych teda prosil až k tomu označníku, ať vidíme krásně na čočky. Křižíkové sady. A už tam máme čočky na volno, tak rychle, rychle. Krásně, tady kolega s dalším 30. Náměstí Osvobození. Tak a tady právě přichází zastávka Náměstí Osvobození. Tady by obsluhovala linka 1, ale my teda jedeme až za křižovatku. Tak přehodíme si a zablokujeme výhybku doprava. To by nám mělo hezky hodit právě za chvilku volno pro odbočení doprava. Taky si myslím, že tady to funguje tak, ty semafory, že pokud bych to nezablokoval doprava, tak mě to nehodí doprava. No. Teď ještě to já budem mít tramvaj rovně, ale my tady stejně zůstáváme. A teď už bychom během chviličky měli mít volno doprava. Jo, už máme. Tady máme hezky ostravskou kačenu. Na lince 2. Tak a tady je ta naše zastávka Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Tak, nikdo nám nevystupoval. Už vezeme pouze jednoho cestujícího, taky to je taky pravda. Příští zastávka. Obchodní třída. A teď poněkud nudná jízda tunelem. Ale je pravda, že se konečně můžeme podívat do tunelu s jednosměrnýma vozama. To znamená, nebo tramvajema. To znamená tady T3, ostravská kačena, nebo T6. Dřív jsme tady vlastně do toho tunelu museli vzít jenom obousměrné vozy. Protože se na hlavním nádraží, že jo, byla úvrať, tak se tam otáčelo. Obchodní třída. Tak, tady máme kousíček 20. Takže 20 budeme dodržovat, příští samozřejmě. Zastávka Karlovo náměstí. A je to otravný teda ta 20 tady. A tady už zase mám 40. Moc to ani nebudu přidávat, protože tady máme docela prudký klesání. Ale tunel je teda dlouhý a je úplně samozřejmě stejný jak v minulé verzi. Nevím, jestli nebyly trošku předělaný ty zastávky, zdá se mě to všechno takový kvalitnější, a i ty nápisy nebo banery, různé tabule a tak dále, tak možná to, jestli bylo maličko předělaný. Karlovo náměstí. Jo, tady se nemůžeme podívat ven v tom tunelu, jasně. Tak. Opět nám pan nevystupoval, zastávka, nebo paní. Hlavní nádraží. Někdo prostě. Konečná zastávka. No a teď už máme konečnou zastávku před náma.
Přijíždíme do ní s nějakýma 2,5 minutkama zpoždění. Tady máme další ostravskou kačenu. Tak, tady dám plný výkon do toho stoupání. Před náma asi linka 3 předpokládám, takže trošku zpomalím. Zprava žádná tramvaj nejede. A jsme na krásným hlavním nádraží. Tak, tady ještě zastavím na výstupní zastávce. Hlavní nádraží. Konečná zastávka, prosím vystupte. A teď bych se chtěl ještě vás tady na něco v komentářích aj zeptat, ještě než ukončíme video. Tady samozřejmě teďka mám na panelech 2 hlavní nádraží, jo, mám to i na těch bočních a tak dále. Já teďka v momentě, kdybych chtěl třeba manipulačně přejet na třeba na Červený vrch nebo kamkoliv, to je jedno. Tak samozřejmě si tady dám jízda bez testujících a manipulační jízda. Jenže já mám problém, že manipulační jízda se mě zobrazuje jenom na těch předních panelech. Nikdy se mě nezobrazuje tady na těch bočních. A na zadních teda jo, ale prostě na těch bočních pořád zůstává 2 hlavní nádraží. Jo, ať tam dám, co tam dám, je to úplně jedno. Třeba pozor vadný vůz. Tak vždycky mě tam zůstane na bočním panelu 2 hlavní nádraží, nebo to je jedno, jestli je to linka 1, 2, 3, to je úplně jedno. Já tam klidně teďka můžu dát jakoby službu linky 1, tak asi tady něco tam dám, jo, přepne se to krásně, jednička Střelná hora, ale zase, když dám třeba cvičná jízda, tak mě tam prostě na bočním panelu zůstane vždycky ta linka a konečná zastávka. Takže kdybyste věděli, co s tím, jak to udělat, aby se mě to přeplo i na tom bočním panelu, tak bych byl rád, kdyby mě někdo s tím pomohl, protože si fakt s tím nevím rady. Tak, já si tam dám teda, ale protože pak budu ještě fotit náhleďák, tak si tam dám 2 vozovna hlavní nádraží. Takhle, jasně. Tak a zajedeme si teda do smyčky. Tak první výhybku si přehodíme, nebo pojedeme až tam dozadu, takže si to ještě přehodíme, takhle obě dvě máme narovno, takže pojedeme na vnější kolej. A tam vlastně stojí někdo, no to nevadí. Tak si stoupnu tady stejně, jo jasně, blíží se výjezd. Já jsem myslel, že tam totiž ta tramvaj odjíždí, ale ona tam pořád stojí, že jo, no jasně. No, tak já to nechám tady takhle v tom oblouku. Na ukončení. Tak, otevřu si přední dveře a můžeme jít ukončit video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud byste chtěli nějaký další video ze Simtu, tak to napište dolů do komentářů, nezapomeňte se zapojit do soutěže, kterou jsem vyhlásil na začátku videa, přeju vám hodně štěstí a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.